Strakonickému domu dětí a mládeže poslední lednovou sobotu vládl rock'n'roll. Tento nestárnoucí hudební styl totiž nejčastěji provázel letošní dětský ples. Ve Strakonicích si školáci a jejich mladší kamarádi už dávno zvykli, že plesová sezóna se netýká jen dospělých. Ples, který se konal poslední lednovou sobotu, navštívilo asi 70 dětí nejrůznějšího věku, několik rodičů a k tomu ještě řada účinkujících. Na účastníky této společenské akce čekal pestrý několikahodinový program. Jak se ti líbí tady ten ples pro děti? Velmi dobře, je dobrý. Asi ta atmosféra, jak tu jsou ty děti šťastný a takhle. Mně se tady líbil ten rock and roll. A právě hudební styl, který je nejčastěji spojován s legendárním Elvisem Preslym, tvořil podstatnou část programu. Pár zkušených tanečníků totiž dětem nejenom předvedl, jak se rock and roll tančí, ale posléze s nimi krokové variace i trénoval. 3 a 4, 1, 2, 3 a 4. A nohy do toho. Ovšem nejenom rock'n'roll bavil plesové hosty. Jejich vrstevníci jim například předvedli ukázky společenského tance, nechyběly ani akrobatické kousky vyznavačů breakdanceu a nakonec se někteří z vystupujících aktivně zapojili do módní přehlídky. Strakonický dům dětí a mládeže připravil dětský ples letos již po 8. Pořadatelé se od počátku snažili, aby akce měla společenskou úroveň, včetně oblečení návštěvníků. Myslíme si, že to je společenská událost, tak jak je pro dospělé ples, tak tady je to také ples, ale pro rodiče s dětmi. A myslím, že se nám to docela daří, že chodí pěkně oblečené a i ta hlavně děvčata si to užívají, protože se mohou i učesat pěkně, obléknout, namalovat také, takže si myslím, že to je příjemné. Spokojeni s letošním dětským plesem byli nejenom organizátoři a malí návštěvníci, ale i ti rodiče, kteří své ratolesti do domu dětí doprovázeli. Mám tady dvě dcery a s kamarádkou tady jsou a moc se jim tady líbí, je to tady moc pěkný. Rádi tancujou, tak sem chodí i do kroužku, tak se jim tady moc líbí.